Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Albert Černý a Barbora Podzimková. Ty Barbora byly už u mě hosty. Barbora je manekýna nebo modelka a Albert je zpěvák. Manekýna. No manekýna, to je takový krásný slovo. Krásný jako, ještě bejvávalo, ale dneska se říká modelka. Albert je zpěvák, má kapelu, to si nepamatuju, ten název. Lake Malawi. Prosím vás, proč to je Lake Malawi? Tak proč nemáte nějakou českou verzi pro tu kapelu? Víte, já, když jsem se rozcházel s ex-přítelkyní. Ex-přítelkyní, jo. Tak jsem jako... Tak jste to správně? Jestli jste se nespěl do jedno ex. CCA nějak tak no. Bylo. Tak jak jsem... se vám to poslouchá? To... Super, já už jsem na to zvykla. Jo? No. On se možná vytahuje trochu, ne? Jo, jo. Ne, tak jsem měl takové těžší období a tak jsem poslouchal jednu písničku, abych se z toho dostal. A v té se pořád zpívalo Na jezeře je bouřka. No. V takovém vrcholu té písně. A tak já jsem si říkal, jestli někdy zruším tu kapelu a budu mít novou, tak to bude jezero. To, co mě jako zachrání, tam, kde se budu cítit dobře. No a pak jsem se jednou ráno vzbudil v Praze v takovém milionářském bytě, který nám jeden náš kámoš Třince, takový milionář, říká se mu Banán, tím toho zdravím. Jo, tak... pozdravte všechny kámoše milionáře. Ono... Po těch XX holkách pozdravíme všechny současné milionáře. Ono, když máte kapelu a nemáte kde spát v Praze, tak se no, tak to, musíte tak najít se to hodí. Že jo? Tak on nám poskytl ten svůj byt, takže já jsem se tam jednou takhle vzbudil ráno a koukal jsem před sebe na takovou velkou mapu světa a viděl jsem tam nápis Lake Malawi. Lake a říkal jsem si, to je ono. Vy jste fanoušek? Jo, velký. Albertovi, jo? Protože oni někdy, ty dvojice, to mají tak, že si úplně v tom hudebním vkusu nevyhovujou. Tak to u vás nehrozí. Jo, já ho ráda poslouchám. Takhle, jenom když zpívá, nebo i když mluví? Tak celkově. Celkově? Jo, ale já si myslím, že jsem dobrý fanoušek. Třeba na Eurovizi jsem s ním hodně jezdila, byla jsem v Izraeli, se za ním podívat. V Amsterdamu. V Madridu. Čili byste takový pěstovaný, jako. No. Jo. Tak já, že jo, tak když Bára měla zrovna čas, tak byla ochotná se mnou vydat všude, abychom aspoň spolu trávili nějaký čas. Teď je otázka, když já mám čas, jestli udělám to samé, ale... Ono to ale... Jet na to focení není tak zábavný, jako. No tak ono čekat backstage, než kluci nás zvučí. Ale focení je taky dobrý. Jo, byl jste na focení? No, xkrát. Jo. Ono fakt člověk čumí, jak z té holky najednou sex bomba. Pardon, a teď jsem se chtěl zeptat, kterou holku jste měl na mysli, jak? Tu XX. Ne. Víte, ono fakt, já si myslím, že k tomu, aby byl člověk dobrá modelka, že to nestačí být jenom jako hezká, mít nějaké geny. Ano. To fakt musíte před tím foťákem se cítit jako dobře. A já jednou, když jsme takhle fotili titulní stranu jednoho časopisu jako společně, což byla pro mě podsta, tak jsem si tam jakoby sednul a teď jsem viděl, jak jakoby Bára nejdřív fotila sama, protože se ještě nevědělo, jestli tam budeme oba na té, na té titulní straně. No nevím, jestli čekali, jestli to pokazím nebo ne, ale prostě fotila sama a teď ten větrák, víte co? A já jsem tam tak stál a říkám si, ty hustý. Tak potom jsem tam přišel a přemýšlel jsem, jakou pozici zaujmout, abych se vyrovnal tomu. Tak jsem udělal tohle. Jo. Kde by bydlíte, když jste v Česku? No, máme byt v Praze, takže tam máme základnu, ale moc často se tam nevyskytujeme, teda teďka poslední dobou. Ale vy, jakoby, bydlíme tam. No, máme strašně krásný byt. Jo. Máme tam hodně světla,
pořád kupujeme další kytky, které nám pak vždycky zhebnou. Mm. No, to já vám pak těm kytkám něco poradím. Souvisí to s vodou. Já je vždycky přeleju. A oni přežijou díl, no. No ale počkejte, tak vy máte byt, tam teda... No, tak třeba Bára byla teďka v Mexiku asi na 4 dny, což mi přijde dost šílený, když člověk letí 12 hodin, 4 dny, tam je v plavkách nebo ve svetru, nebo co jste fotili zrovna? No, tak šaty a tak. Šaty, šatech a pak zase těch 12 hodin zpátky. No. Tak jakoby vám přiletí člověk v takové náladě asi takhle. Ano. Jako vlastně nechce se s vámi bavit, že jo? Moc. Tak a já... to nemusí být tím letem, prostě... No. Obzvlášť Mexika. No, ona přijela z Mexika, odevře dveře, no a tam stojí jako bledoučký Albert, že jo? No nemusí být tím letem, já mám sestru z Kolumbie, ta přiletí, když mě vidí, jak se rozáří. No, dobře, ale myslete si, že to je těma letama, no. No, tak já vždycky, abych trošku navodil atmosféru doma, tak třeba povysávám. Jako, já mám uklízení vesměs rád. Rád jako uklízím, prosím, takže... Prosím vás, vy rád uklízíte? No, no. Tak já jsem tak... Jak dlouho to máte? Asi vždycky, no. Od jak živa? Úplně od jak živa, ne. Albert je totiž takový specialista, my vždycky, když přijedem na hotel, tak já jako bych zvykla pohodit ty věci, by se třeba osprchovat a než přijdu ze sprchy, tak prostě všechny moje věci jsou naskládaný do geometrických tvarů. To je to krásný, že ta žena to pohodí a ten muž jde jak stopař. A vy to místo toho začnete rychtovat jak na vojně. Jak kdy. Třeba nádobí, jak se na tom s nádobím? Taky mě to baví, no. Baví, jo. Taky. A nechce se stavit někdy u nás? A vzít to místo mě? To vás taky baví? Přijdu, jako klidně. No. Tak já zase nevím, my máme myčku, takže ono to zase tak komplikovaný není. No to je možný, že když jste pryč, že to vypne a vrhne se na to sám. Jo, to... A nebo je na tom tak, že to vyndá z myčky a umyje to znova. No, to je pravda, že Albert má takovou věc, že vždycky, než dá něco do myčky, tak to vlastně umyje a pak předtím, až to tam počkejte, dá, počkejte. No, to nechápu. No ne, počkejte. Tak teďka, jakoby, já si myslím, že televizní diváci musí souhlasit. Nemáte pocit, že prostě ty talíře z myčky smrdí jak mrtvola? Záleží na jakou stepat mrtvolu taky, no, protože mně to nepřijde. Prostě pak si člověk dá nějaké super jídlo, jako Bára fakt dobře vaří, jo, to musím říct, což nechápu na, jako vzhledem k věku, ale prostě vaří. A proč to nechápete vzhledem k věku? No, protože třeba její maminka, že jo, ta, nebo moje maminka, tak ty už mají něco za sebou. A už vaří dobře, jako. Nebo tak už nevaří. To člověk vychytá, že jo, metodou pokus omyl. Jakoby... A vás překvapuje, že tak dobře vaří, když je mladá přitom. No jasně, že už má ten skill, že už má to No ale to oni schopnost. Mají často, tak talent kuchařský, to je talent, to je nadání. Jako vy zpíváte, ona vaří. No a takhle si představte, že vám takhle Bára... Takhle uvaří krásně třeba nějaké tajské kari z rýží nebo něco, teď to dá na ten talíř a vy uděláte. Mrtvola. No tak, buď máte rozbitou myčku, nebo používáte nějaký šetřící prášky. Zjistěte si, jestli to neprodává Štěpáne. To je malér s myčkou, co máte to za to... Nebo jako, další porucha. To není normální. A nebo je možný, že kdykoliv je talíř čistý, že vám páchne jako mrtvola. A to by bylo samozřejmě na dlouhodobou léčbu. A prosím vás, Barbaro, tak vy o tom víte, jak s tím zápasíte, Sima? No, s tím se nedá nic moc dělat. Nedá? Jako, já takový problém nemám a... Taky to cítíš někde, ne? Necítím. Já vám naleju, protože já jsem zvědavej, co tomu řekne. Odborník. Já vám tady naleju takovýhle občerstvení. No ne, tak a když jste třeba někde v cizině, v hotelu, nebo tak, tak tam... Já jsem dával Barboře první jako dámě.
Teď dám tadyhle Radkovi. Děkuju. A teď dám vám, protože tahle ta jediná vypadá, že nesmrdí. No, ale ne třeba v hotelu, když jste někde v cizině nebo někde, tak tam vám něco taky takhle páchne? Většinou ne, jako tam to bývá spíš kanalizace. A vy jste nějak jako vysazenej na ty pachy. Že jo? Hodně? Ani ne. Ne, ale já to chápu, máte hodně asi vyvinutý čich, ne? Na jakou dálku cítíte, tak máte to vyzkoušený? Já se tady položím. No, ne, jestli třeba jste si už vyzkoušel, že já myslím, že cítíte líp než průměrný lidi. Třeba oheň. Tak vzhledem k tomu, že jsem muzikant, že mám kapelu, tak snad by to mělo být jakoby spíš sluch, že jo? Hmm. Ale... No to sluch máte určitě, ale... Tak to vypadá. Zatím živý. No. Já jsem málem zapomněl, já jsem vám přinesl To nejsou po mně? On se těšil. Já jsem vám lístky na náš koncert, na který bych vás chtěl pozvat. Tak děkuju moc krát. S kapelou, je to 6. listopadu O2 Univerzum. O2 Univerzum, a to je ten, co má být v 80, ve stylu 80. Ten je ve stylu 80. let, takže vemte šustákovku a přijďte. Kdybyste viděli, jak vypadaly pračky v 80. letech. A jak smrdělo prádlo z těch praček. To byste si na sebe nevzal, hele, to oslavujete dobu, která smrděla jak dudy. Ale když tak rád přijdu. Albert Černý, Barbora Podzimková. A Alberte, já vás teď poprosím, že nám zaspíváte teda. Moc rád. Jo? Tak dobře, tak on je hned zpátky. Can you hear it? Someone behind the wall making the same sound. Can you hear it? Sounds like your name making love. Who is it? Did you wish they weren't taking such a long time? She was my neighbor. When we were 13, she moved back in. There's not much between us now, do you know what I mean? She's only a friend of a friend of a friend of a friend. She's never home 'cause she plays in the band. I don't know if you'd understand. She's only a friend of a friend of a friend. I had a drink, but she walked to the door. Can't recall her name anymore. Please believe me, I'm your man. She's only a friend of a friend of a friend. Please believe me, I'm your man.
Lake Malawi.